Na počátku každého nového náboženského hnutí stojí vůdce. V případě Novia Gana Sepata je to Milan Berger, přezdívaný Andalin Veganis, Big Vegan nebo Auroran Diftlamus. Všechna tato alternativní jména odráží změnu, která se v něm odehrála v průběhu života a navedla ho na cestu sektáře. Berger se mnohokrát snažil založit rodinu, ale všechny tyto pokusy selhaly. S žádným ze svých dětí nemá v současnosti dobrý vztah a tvrdí o nich, že jsou to ještěří děti. Od dvou z jeho rodin jsme se dozvěděli, že se pokusil sexuálně obtěžovat vlastní dceru, když byla v pubertě, a přesvědčoval minimálně dvě ze svých bývalých partnerek, aby navázali se svými vlastními dětmi incestní sexuální vztah. Minimálně pět jeho partnerek žilo nevědomky v polygamním vztahu s Bergerem. Tři z jeho bývalých partnerek byly nuceny k provozování prostituce, a to v různé míře. Jedna z nich byla nakonec zavražděna násilným klientem. V prostituování partnerek pokračoval Berger i po této vraždě. Po smrti své ženy začal Berger tvrdit, že není člověk, ale muž ze smíru. Že je mimozemského původu a že pochází z galaxie Persuanes a byl sem poslán se zvláštním úkolem. Zachránit všechny utlačované svobodné duchy a pomoct jim se vrátit domů, do jejich vlastní galaxie. To byl konec konců i jeho cíl. Vrátit se zpátky domů ke své pravé galaktické rodině. Na počátku všeho byla Shambhala. Tato bytost stvořila náš vesmír a umožnila vznik života. Ten se vyvinul na planetě Zemi před miliardami let. Prvními lidmi byli přímí potomci bohů, údajní Slované s nejčistší DNA. Tito prastaří Slované nazývaní Chahinas kolonizovali vesmír a rozšířili se do všech jeho koutů. Na každé planetě se vyvinula odlišná lidská, ale v podstatě mimozemská rasa. Když se po mnoha miliardách let tyto rasy vrátily na Zemi, zjistili, že byla mezi tím dobyta zlou vesmírnou rasou Anunnaků. Anunnakové zotročili slovanský národ a donutili ho se podrobit a zapomenout na svou minulost. Vytvořili důmyslný systém nazývaný Matrix, ve kterém nás udržují, aniž bychom si své zotročení uvědomili. Anunnakové jsou ti, kdo vytvořili Deep State, Ilumináty a všechny tajné spolky ovládající svět. Jedná se o mimozemštěny, kteří se rozhodli zachránit naši planetu a národ Slovanů. A proto riskovali inkarnaci své duše do lidského biostroje. Zde mají za úkol vysvětlit lidem, že žijí v Matrixu a tím je osvobodit. Milan Berger je ten, kdo byl vyslán jako vůdce 30-milionové galaktické flotily. A vzal na sebe úkol shromáždit k sobě všechny bojovníky na jednom místě. Tím místem je bájné středisko národa Chahinas, totiž Československo.